Srdečně vám děkuji za pozvání a za tuto příležitost, abych spolu s vámi sdílel několik myšlenek, které se týkají tématu liturgických gest a liturgických postojů během tedy bohoslužebného slavení. Jmenuji se Pavel Kolář, jsem farářem církve Československé husitské v Praze 4 Husle. Jsem vlastně konvertita středoškolský, tohle je moje místo, kam jsem chodil do školy, tady vedle. A sbor božích bojovníků, obojživelníků, jak jsem dnes slyšel, byl vlastně můj rodný kostel, můj rodný sbor. Zároveň také jsem učitelem na Husitské teologické fakultě praktická teologie. Toto už je 4. konference během posledního měsíce, tak proto i říkám, že je to nabídka určitého sdílení toho, jak o tom tématu přemýšlím. Ve společenství církve, ke které patřím, také vlastně téma gest při bohoslužebném slavení řešíme. Dokonce byla snaha, abychom vydali nějaký dokument, který by určitým způsobem reguloval liturgická gesta a liturgické postoje, které se při slavení liturgie Karla Farského mají užívat. A tudíž jsme také nějakým způsobem promýšleli, jak tuto praxi vidět na pozadí historie dějin a také promýšlet systematicky. Na úvod bych tedy jenom ukázal, nebo nabídl tak několik základních myšlenek, zmapovat to pole, jak o něm uvažuji. Pak bych se věnoval takovým klíčovým tématům, která souvisí s gesty a s postoji. To znamená jednak postoj stání a orans, tedy jako postoj modlitby, pak také klečení nebo pokleknutí, genuflexe a prostrácio. A pak se také zaměřím na to, jakým způsobem se promýšlelo téma gest při slavení Večeře Páně, zvláště ve vztahu k modlitbě eucharistické. Nejprve tedy, abychom si uměli představit, že gesta i postoje v liturgickém životě vlastně představují skutečně určité univerzum vzájemně provázaných prvků, které jednak jsou tedy vzájemně provázány, mají k sobě vzájemný vztah. Také mnoho těch gest a postojů jsou mnohovýznamové. To znamená, nemůžeme je jednoznačně spojit s jedním významem, s jedním postojem v rámci modlitby, aby byly výrazem jednoho charakteristického vztahu k Bohu. To znamená, je důležité rozumět tomu, že gesta i postoje jsou mnohovýznamové. Typickým asi třeba pro nás jasným gestem, které nese mnoho významu, je prosté vztažení rukou v kontextu liturgického slavení. A pak je také důležité vidět, nebo rozumět tomu, že gesta i postoje liturgie jsou vždy kontextualizované. To znamená, musíme dobře rozumět tomu kontextu té souvislosti, ve které jsou užívány. Takže nemůžeme na ně hledět odděleně, vyvázané v jakémsi absolutním pohledu nebo náhledu, ale vždy vidět v souvislosti k ostatním gestům. Důležitým tématem pro užívání liturgických gest a postojů je napětí mezi osobní zbožností, osobní praxí, do které mohou být postoje a gesta při modlitbě zahrnuta, a tím, co je společné. To je určitě také třeba otázka praktická ve společenství, ve kterém žijí, že duchovní, tím, že vnímají liturgii jako něco, co je jejich zodpovědností, často do ní vnáší prvky své osobní zbožnosti, aniž by vlastně se vznášelo téma nebo si kladli otázku, do jaké míry je to gesto společné tomu křesťanskému společenství. Jestli to je gesto, kterému rozumí nejen ta obec a chápe jeho používání, ale také jestli to je gesto, které mě vztahuje k celku té církve, natož je-li tím kontextem ekumenické společenství. Mojí zásadou, jak o tom přemýšlím, jako teologickou, kterou se snažím zachovávat v tom přemýšlení, je, že mé gesto by mělo být primárně srozumitelné těm, se kterými slavím, pak tomu společenství, ke kterému patříme, ale také by mělo být srozumitelné tomu ekumenickému společenství. Měli by rozumět, proč ho užívám, a rozumět tomu významu, který mu přikládám. Takže to je ten i ekumenický rozměr. Důležitá věc pak. Také určité napětí mezi tím, kdy gesto, nebo to liturgické gesto, nebo liturgický postoj je výrazem mého osobního
postoje víry nebo mé osobní modlitby, tak jak to vidíme tady dobře, například tedy, je to tedy text Témo do Orandy, vidíte 13. století, text, který popisuje praxi svatého Dominika. A ten rukopis je provázen vlastně těmito jednotlivými iluminacemi, na kterých nejprve vždycky ukazují, jaký postoj Dominik zaujímal při modlitbě a spojují to právě s určitým vnitřním postojem. A také ten text je dostupný i v českém jazyce, tak když ho čteme, tak vidíme, jak je to popisný, to znamená, viděli jsme ho pohybovat a co tím vyjadřoval, tak to je ten vnitřní svět, který se vyjadřuje tělem, tím postojem, tím také liturgickým gestem. Ale na druhé straně také vidíme, že liturgická gesta a postoje byly spojovány s dějinami spásy. To znamená, dnes jsme to možná to téma také zakusili při té ranní chvále, protože platilo velmi dlouho pravidlo a východní církve ho zachovávají věrněji, než tomu bylo v západní církvi. To je, že během velikonoční doby, ve které stále jsme, není možné se klanět při modlitbě, ani genuflexi provádět, ani prostráci. Protože v tom výkladu to bylo často spojeno s tím, že zatímco sklonění hlavy, jak ještě uvidíme, nebo genuflexe, nebo prostrácio, odrážejí situaci padlého člověka, to znamená situaci lidského života poznamenaného hříchem a smrtí. Zatímco zpříjmený postoj, často právě s tím gestem orans, s pozdviženými rukami k modlitbě, charakterizuje zmrtvýchvstání Krista. Takže dokonce ještě vidíme, že tam je ten rozměr eschatologického vyhlížení, naplnění celého stvoření a Božího království. Takový důležitý moment, tak to je, že neodráží jenom ten vnitřní postoj ve vztahu k Bohu, pokání, lítost, radost, očekávání, upěnlivá prosba, jak ještě uvidíme, ale postoj při tom liturgickém slavení i při bohoslužbě odráží i určité znamení dějin spásy. Řeknu tím způsobem. To znamená, je tam také určitá temporální dynamika těch gest. To je, myslím, že také důležitý rozměr, o kterém bychom měli uvažovat, protože liturgická gesta i postoje byly vztaženy také k liturgickému roku. Jak jsem to naznačil s otázkou tedy toho slavení neděle a Velikonoc, jak ještě uvidíme, kdy tedy tím postojem, který byl i chápán jako ten, který patří k tomuto dni nebo k této době, k tomuto období liturgického roku, je vzpřímený postoj, narovnaný, tak také rozumíme tomu, že genuflexio nebo prostrácio odrážely mnohem víc postní období, kajícné dny, v té západní tradici typicky třeba dny kvatembrové, určité souvislé jednotky jako časové v rámci toho liturgického roku. Tak genuflexe, pokleknutí, tak to můžeme, ono to vždycky není tak jednoznačný, ale genuflexe je pokleknutí na kolena. Prostrácio může být tedy položení celého těla, jako někdy my máme vlastně v některých tradicích, to je vlastně gesto pro i při ordinaci, ale také známe prostrácio, že vlastně z pokleknutí se přechází hlavou a rukami k zemi. Takže vlastně klečíme, ale tu se pohne k zemi a dotkneme se čelem země. To ještě možná trochu řekneme, tak to jenom, že jsou tyhle možnosti. Ale to znamená, že také těm gestům je třeba rozumět v kontextu toho liturgického roku ve vzájemném vztahu. To, že vstání vyjadřuje zmrtvýchvstání, přirozeně ten postoj čerpá tento svůj význam z toho, že také máme jiný liturgický postoj, jiné liturgické gesto, které naopak charakterizuje zasaženost lidského života hříchem a smrtí. Takže tady v těch vzájemných vztazích je také důležité to vidět. Pak také liturgická gesta a postoje mohou odrážet ekleziologii křesťanského společenství. Protože vidíme, a v těch dějinách to jenom naznačí, že zatímco pro určitá období bylo typické, že během toho liturgického slavení všichni bez rozdílu zaujímali stejný postoj a stejná gesta. Tak to máme třeba doloženo, že když byla právě pronášená eucharistická modlitba, tak vlastně celé to společenství stálo a mělo pozdvižené ruce orans. Celé společenství bez rozdílu. Na druhé straně potom ale také vidíme v těch gest, že se začíná zejména potom od středověku, ale
se začíná rozlišovat postupně mezi diskuze, která gesta mají zaujímat vlastně lidé, kteří jsou přítomní při té bohoslužbě, která gesta se týkají těch, kteří jsou blízko vlastně stolu Páně, oltáře, a pak také gesta, která jsou vyhraněná nebo se týkají jenom toho, kdo předsedá. Takže tam jasně vidíme určitou, nemusíme hned říkat hierarchii, ale diferenciaci. Typické je to i třeba pro samotný postoj stání, protože platilo pravidlo, že i ve velikonoční době nebo o neděli, kdy celé to společenství mělo stát, jako ten výraz zdatný stání, tak to neplatilo pro ty, kdo byli označováni jako penitentes, to znamená, kdo byli kajícníci. Pro ně stále platilo, že mají být v genuflexi nebo dokonce i v prostráciu. Že dokonce právě to, jak postupně zaujímají jiný postoj v neděli anebo v velikonoční době, jak postupně se zvedají a jako plnost toho společenství, vlastně z velikonočního společenství církve bylo, že mohou přijímat Eucharistii, také vlastně v tom střímeném postoji, tak to dobře ukazovalo, jakým způsobem se stávají plněji součástí toho společenství. Stejně tak také vidíme potom ve středověku, ten ukazuje ten příklad, že ti, kdo stáli u stolu Páně, u oltáře, předsedající a ti, kdo mu vlastně přisluhovali v kolité a podobně, kdo měli tedy, řekli bychom, tu aktivní roli, tak v době velikonoční a v neděli stáli, ale ostatní, protože se prosazovala stále více právě ta mnišská trochu také tradice, jak uvidíme, tak tam byla vlastně inklinans, to znamená sklonění hlav. Tak myslím, že to aspoň na těch úvodních příkladech ukazuje, že je to vlastně téma i ekleziologické. Takže i o tom můžeme tímto způsobem přemýšlet. Je tedy nějaká synchronní pohled na gesta v rámci toho liturgického slavení. Že v tom čase různí lidé, různí ti, kdo mají určitou službu v tom společenství a podobně, zaujímají různé postoje a gesta. A přirozeně pro tu západní liturgickou tradici, ale také částečně pro východní, jsou specifická gesta a postoje v liturgii, které se týkají úcty k večeři Páně, k Eucharistii. Tak to je takhle začátek. Jenom jsem chtěl ukázat, ještě když tady mám teda ten, tak jsem pak udělal ty jednotlivé mody, abychom viděli tedy, jak taky v tom rukopise, jak jsou popisováni toho Dominika, tedy jako hluboká úklona, sklonění se. Pak vidíme tady to prostrácio, položení. Myslím, že pro ten středověk je velmi důležité, že vždycky před tím Dominikem je nějaký objekt. Tady v tom případě tedy kříž, což je určitě tradice středověká v tom, jaký důraz se kladl právě na Passio Christi. Pak vidíme tedy, že tady součástí je tedy užívání dutek jako motiv kajícnosti. To vpravo je Fra Angelico. Tady také poklekání genuflexe, naznačené dvě vlastně pozice. Vidíme jednak to pozdravení to rukou, ruka na srdci, jako modlitevní gesto, ale také dlaně dole otevřené. Vidíme to ještě na několika místech, jako také určitá forma rozjímání nad Kristovým utrpením. Ještě na jiném obraze to uvidíme. Tady se tím myslí, že vlastně Dominik při té modlitbě právě střídal pokleknutí a povstání, pokleknutí a povstání. Podobný rytmus máme doložený třeba v pontifikálu římsko-germánském z 10. století pro popeleční středu a potom pro zelený čtvrtek, tedy vlastně zahájení toho procesu veřejného pokání a jeho ukončení smíření. Tak tam je taky vlastně ten rytmus. Tady znovu 3 takové způsoby modlitby. Možná ten, který vidíme tam vlevo, tady vpravo se nám jen ukázal také ty skřížené ruce jako forma tedy modlitby, meditace, rozjímání nad Kristovým utrpením. Na tom pravo pak otevřené dlaně vzhůru, také vidíme sepnuté ruce. Dominik má potom, tam píše, že to jedno gesto je jakoby četl, takže také vidíme tyto gesto. Pak sepnuté ruce a pak vidíme tenhle postoj, který v tom textu je spojen, že to je gesto orans, které má kněz, když pronáší předsednickou modlitbu. Takže vidíme, že to je tím způsobem. Máme doloženo ještě i jinde, že to měnil. Tady jiná ukázka projevů. Tady tedy vidíme to, co bychom asi klasicky chápali jako orans, ale ve středověku stále více právě ten původní charakter orans byl vnímán jako kříž. Takže ve středověku to gesto bylo vnímáno jako znamení kříže, v tom smyslu. Tak možná i proto
je tenhle postoj vnímán víc jako to orans, tak ta modlitba, to předsednická, když ta rozpřažená ruce jsou spíše tím charakterem kříže a mají tedy více také kajícnější charakter. Tady je tedy stažení rukou vzhůru buď spojené, anebo sdělené, takové zvláštní gesto, které se dnes nepoužívá. Jenom ukazuje tu různorodost, tady také je modlitba, teda spojená kázání nebo modlitba cestou, to znamená rozjímavá půze, kterou spojoval jako s modlitbou, když směřoval ke kázání. To je to příklad toho univerza těch gest, která jsou používána tady vlastně vztažená k té osobní zbožnosti. Některá z nich ale jsou také užívána, jak vidíme, v liturgickém životě. Za chvilku začnu tady potom. K tomu se dostanu. Tak nejprve tedy to stání, tedy orans. Viděli ten základní postoj modlitební. Je to vlastně autenticky doloženo už ze starověké i antické tradice. Máme také doloženo v biblických textech, jak v Starém zákoně, tak v Novém zákoně, jako gesto modlitby, stání před Hospodinem. Také v rámci judaismu, že taková ta klasická šmone esere modlitba také má jiný výraz, který vyjadřuje, že odkazuje ke stání jako tomu základnímu postoji. I v evangelích vlastně se právě stání spojuje s postojem při modlitbě v synagoze. To je doloženo tedy i v tomto. V rámci tedy stanovené křesťanské praxe hovoří o postoji, tedy stání, jako v tom základním modlitevním postoji Klement Alexandrijský. Pro nás on je důležitý také v tom, že velmi akcentoval téma vigilantes, to znamená modlitba spojená s těmi, kdo bdí. On je také ten, který vlastně začíná tematizovat poměrně důsledně, že aby člověk naplnil to Pavlovo slovo o tom, že člověk se má modlit neustále, že to se vlastně odráží v té denní modlitbě v určitý čas, tedy v modlitbě hodin. A vigilantes, to jsou ti, kteří vyhlížejí Pána, který přijde ve své slávě. A to je tedy ten základní postoj, který to stání. Ti, kdo vlastně trpělivě napětě vyhlíží, očekávají vlastně ženicha, který přichází v noci. Podobně se k tomu tedy kloní také Origenes, který říká, že je také v tom stání určitá synergie, důležité téma, které možná bude mluvit potom víc kolegyně Ločková, spojení mezi tělem a vnitřním postojem. Určitá synergie, to znamená, jak vnitřní postoj je vyjadřován tím, to vnitřní smýšlení je vyjadřováno tělesným postojem, ale zároveň také tělesný postoj vede tu mysl. Takže ji vede, když máme genuflexi nebo prostráciu, tak tím postojem je vlastně už je ten vnitřní rozměr člověka vede k tomu, aby takový postoj zaujal i ve svém srdci, ve své mysli. Tak to je také, ale dává, že když je někdo nemocný, může sedět, anebo ležet a přitom se modlit. To je pro nás zajímavé, protože církve československé jsou třeba jenom dva postoje. Vlastně od počátku do jisté míry jsou redukovány, protože liturgické postoje jsou sezení nebo stání. Nebylo vlastně tlačení žádná jiná forma. Dokonce Tertulian potom to spojuje tento postoj s tím, že je to postoj, který náleží mučedníkům, těm, kdo jsou připraveni vydat skutečně o Kristu svědectví až do krajnosti. To je vlastně postoj toho stání, té důstojnosti a té připravenosti. Tak, pro nás je také zajímavý Augustín, protože on také vlastně spojuje právě motiv toho stání s otevřenými dlaněmi vzhůru, spojuje právě s Ježíšovým křížem. Tam je víc motiv toho Janova evangelia, které Ježíše na kříži ukazuje jako to, který je oslaven, tedy otevřené ruce, kterými vlastně přijímá to společenství, aby mu sloužil. Takže Augustín vlastně říká, tady vidíme, ty otevřené ruce odkazují k kříži Pána a zároveň charitas, tedy ke službě. Pak dokonce používá výraz, že stání právě s tím otevřeným orans, v tom postoji té modlitby, že to je signum resurrectionis, tedy znamení zmrtvých stání, znamení vzkříšení. U Augustína to slovo signum je poměrně silné slovo. Tak abychom jenom viděli, že v tom modlitevním postoji ukazovali, že se odráží něco důležité, to důležitým znamením toho tajemství, který je tedy spása v Kristu. Tertulian je také jedním z prvních, který, když hovoří tedy o motivu stání při modlitbě, tak ji spojuje jednak s tím motivem zmrtvých stání, ale také říká, nebo spojuje to s určitou dobou.
To znamená, že to je postoj, který náleží neděli, jako dies Dominica, den Páně, den zmrtvých stání, ale také, že to náleží velikonoční době, kterou on chápe, že je to vlastně Magna Dominica. To znamená, ten Pentekosté, těch 50 dní, který vlastně chápe jako prodlouženou oslavu Velikonoc zmrtvých stání Krista, tak označuje jako Magna Dominica. Že u něj vidíme spojení toho gesta s určitým liturgickým časem a také s tím tématem, které k němu patří. Tak to je tedy Tertulian. Právě se vymezuje také určité praxi, že říká, na některých místech je zvykem, že i v neděli, i právě v období té Pentekosté, té padesátnice, tak se klečí. On říká, ne, tady máme ten důvod stanovilejší praxi, které on říká, to je to, co já jsem prostě přijal, že pro tyto dny a pro tuto dobu je tím vhodným, je tím náležitým postojem stání. Tuhle myšlenku pak to jenom chci poukázat, že pseudo Justín ve 3. století našeho letopočtu právě ukazuje, nebo se snaží více zasadit gesta a postoje do toho liturgického roku. Pro férie, tedy ty dny od pondělí do soboty, můžeme říci, tam je tím náležitým postojem klečení nebo prostrácií, protože právě odkazuje k tomu pádu člověka do hříchu, naopak pro neděli a tu padesátnici je tím rozměrem stání, jako odkaz k zmrtvých stání. To je ta soteriologická interpretace gest, která je. U Bazila Velikého, který byl také velkým obhájcem potom toho kánonu 20 Nikajského koncilu, který stanovil to pravidlo pro dobu a stání pro celou církev, se snažil tedy pro oikumené, tak Bazil Veliký více vlastně zdůrazňuje ten rozměr toho, že právě zmrtvých stání je znamení eschatologické. Teda ten stání, postoj stání je znamením eschatologickým. Ještě více tenhle motiv rozvine potom Beda Venerabilis v 8. století, na počátku 8. století, kdy vlastně řekne, to je znamení té blaženosti, ke které náš život směřuje. Takže ten rozměr, který se posiluje, který je vlastně důležitý. Tak jenom jsem chtěl tady ukázat, že se ukazuje, že dejme tomu do toho 4. století se právě ukazuje ta temporální dynamika znamení a gest a že jejich smysl je právě v tom vzájemném napětí nebo rozhovoru, který mají a který má vyjadřovat nějaké základních tématech bohatství spásy. Tedy vlastně víme, nebo tím základním koncilem, který řekl, že stání je tím postojem, který náleží k neděli a k Pentekosté, tedy k období Velikonoc, byl Nikajský koncil kánon 20. Je důležité vidět ten rozměr společenství, protože on vědomě se vymezuje vůči tomu, že lokálně je vlastně praxe, že v neděli i v té Pentekosté se klečí. Takže chce tuto lokální praxi vlastně vytlačit nebo nahradit, to můžeme říct, tím, co má být společné pro celou církev. Jestli k tomu, jestli takhle je to srozumitelné, se mi daří trošku vystihnout. Tedy kdybyste měli jakýkoliv dotaz nebo poznámku k tomu, tak prosím vstupte do toho rozhovoru, do toho tématu. Tak. Pak tedy tím dalším důležitým gestem, o kterém jsem hovořil, bylo tedy genuflexio nebo prostratio, tedy to jsme si už trochu představili. V latině se k tomu někdy přiřazovalo výraz adoratio, adorace. Ale my vlastně vidíme, že ta proskinéze, prostratio, má svůj původ, že ten základ je v politiku. To znamená, že ona se vyvíjela vlastně z toho, že jedním ze základních gest pozdravu, který vlastně směřoval k božstvu, k tomu, co je boží nebo božské, bylo políbení. Ta klasika je představa políbení do dlaně a vlastně tím gestem pozdravu k tomu božstvu. Pak když vlastně ten pozdrav směřoval ke chtonickým božstvům, spojené se zemí, tak vlastně tam ten polibek směřoval k zemi. Takže vidíme, že políbení jako základní výraz té adorácio se potom spojí s tou proskinezí, tedy s tím vlastně skloněním té hlavy k zemi. A
Pro nás je to důležité i z hlediska tedy liturgického, zvláště pro Velký pátek, protože v jeho centru vidíme v Jeruzalémě, to máme i doloženo pro tu druhé polovinu 4. století, políbení kříže nebo políbení, které směřovalo kříži, byl ten základní vlastně liturgické gesto úcty vůči kříži. A teprve tím dalším krokem je, když se právě ten polibek spojí s tou genuflexí před křížem. Takže to je, myslím, že taky jako zajímavé vidět to propojení tady těch dvou prvků. Polibek má přirozeně také zcela jinou tradici, a to je pozdravit jak součást vyjádření pokoje, sdílení pokoje. To je jako jiné téma, ale ukazuje to té mnoho významovosti toho polibku. Tak ale vidíme, že ten proskyny spojené s tím políbením, často které třeba mohou směřovat k nohám, mělo také své zázemí v perském dvorském rituálu. Pro nás to je to také zajímavé téma, jako pro ten liturgický život, protože když se diskutovalo právě to, jestli je možné pokleknout nebo vykonat proskynézi v neděli a nebo v době velikonoční, tak byla výjimka a ta se týkala toho, když toto gesto bylo výrazem úcty, respektu nebo pozdravu vznešenější osoby, takže třeba biskupa, arcibiskupa nebo někoho jiného. Protože se to nebralo jako gesto modlitební, ale jako gesto, které náleží vyjádření toho ranku, té hierarchie. Tak i to je vidět, že to gesto je potřeba vidět v nějakém kontextu, ve kterém funguje. A když hovoříme o genuflexi, tedy k tomu pokleknutí, tak v té tradici vlastně liturgické je to gesto, které je jednoznačně primárně liturgicky spojeno s naléhavou žádostí, s naléhavou prosbou o záchranu a ochranu. To je s ní spojeno. A potom je to také gesto, které je spojeno s pokáním. A dlouho vlastně trvá tahle vazba, která je porušená nebo narušená až ve středověku, kdy pokleknutí začne být bráno také jako gesto, kterým se vyjadřuje úcta, adorácium. Velmi důležité pro slavení Večeře Páně, zvláště pro eucharistickou modlitbu středověku. Tak my víme, že to genuflexio, že se objevuje třeba tak, když někdo byl pronásledován nebo hledal vlastně útočiště, tak často poklekal vlastně před tou osobou, u které hledal to zastání. Nebo přišel k jejímu domu, stoupil si do prahu, tam vlastně se poklekl a žádal vlastně o to schování, o tu záštitu. A když mu byla obřadně udělená ta záštita, tak vlastně se stával nedotknutelný. Ta ochrana vlastně potom se počívala, tak to je jenom to gesto. My to asi nejvíc známe, to Kyrie eleison, které nějakým způsobem má ten charakter té naléhavé žádosti, která je vlastně adresována tomu, kdo může rozhodnout o mé věci. A také tam je vyjádřeno ten intenční charakter. Takže to je taková zajímavá věc, která se potom týká toho, když se užívá ta samotná aklamace Kyrie eleison a jaký postoj při ní může být vlastně zaujímavý. Genuflexio. Asi chtěl také ukázat, že třeba Gelasiánský sakramentář, tedy kniha, která obsahovala základní liturgické texty modlitební ze 7. století našeho letopočtu, tak spojuje právě genuflexi s veřejným pokáním, jako to gesto. To známe doložené i z jiných pramenů. Že když vlastně někdo vstupoval do toho veřejného pokání, tak jedním z těch gest bylo, že zkrátka přistoupil před biskupa a právě byl v genuflexi anebo v prostraci, jako výraz toho, že žádá vlastně o to, aby byl přijat do toho veřejného pokání a jako základní gesto doznání se hříchu. Tak myslím, že i tady nemáme doloženo, že by to vždy muselo být spojeno s nějakým slovem. Tak jenom chci ukázat, co my často uvažujeme o gestu spojeném se slovem, tak tady vidíme tradici, která to gesto nebo postoj nedoprovází žádným slovem. Naopak, ta mlčenlivost je jeho důležitou součástí. Vidíme to ještě na jiném místě, o kterém budeme hovořit, a to je u západní tradice se dochovaly vlastně potom u velkopátečních prozeb, kde také ten jáhr potom vyzve vlastně skloňme svá kolena a následuje ticho, jako vyjádření té intenzivní vlastně prosby. A pak následuje to peticio, ta prosba. Tak to jenom ukázat tu samostatnost, když o ní promýšlíme,
abychom také viděli, že není vždy nutné, aby bylo doprovázeno slovy. Myslím si, že i když jsou nějaká protestní akce a podobně, tak tady ten rozměr toho prostého gesta, které právě není doprovázeno žádným slovem, tak je možná někdy mnohem intenzivnější. Jednak není diskutováno, lidé nevolají, nevykřikují, ale to samotné gesto v té mlčenlivosti má někdy mnohem větší význam, nese takový závažnější poselství vůči těm, kdo ho vnímají, kdo ho vidí. Tak to je tady tradice. A jak jsem už řekl, třeba v tom římsko-germánském pontifikálu z toho 10. století, jaký výrazný vlastně text, který se snažil do té západní liturgické tradice znovu nějakým způsobem vrátit tu praxi raně křesťanskou toho veřejného pokání, tak tam právě to střídání pokleknutí, povstání, pokleknutí a proto prostrácio je součástí toho, jak se vstupuje do té doby postní, jako doby pokání. A stejný obřad je znovu na Zelený čtvrtek, kdy vlastně dochází ke smíření. Takže zatímco na začátku tím slovem je nějaký ten verdikt toho předsedajícího biskupa nebo presbytera, který znamená to uložení toho pokání, tak potom na ten Zelený čtvrtek naopak je to slovo, které přichází slovem smíření a které vlastně uvádí znovu do toho plného společenství té církve, tak aby mohli o Velikonocích přijímat Eucharistii. Tak to je genuflexe. A taky jsme si právě to důležité místo, které má také, tam je dobře vidět ten vývoj, je právě spojeno s těmi obřady Velkého pátku, s uctíváním kříže. Protože genuflexe, i dnes jsme to vlastně slyšeli v té ranní chvále, tam je to dobře slyšet v tom invitatoriu, že tam je to poklekněte a tak dále. Že to byl velmi typický právě postoj na počátku té ranní chvály. Také to je velmi typické gesto, které bylo na počátku při vstupu, když byl tedy introit těch, kdo slavili tu liturgii v prostoru, často spojen s tím, když se přistupoval k oltáři, který byl vlastně vnímán jako znamení Krista, symbol Krista, tak ti, kdo vlastně předsedali, často třeba máme ten model toho biskupa, tak tím základním gestem právě bylo pokleknutí před tím oltářem. Jako znamení toho přístupu také vidíme, že právě, to jsme říkali, jak jsem tedy říkal, že při tom uctívání kříže nejprve oddělená ta dvě gesta, tedy pokleknutí jako spíše to, co náleží k tomu, že je zahajován vlastně ten samotný obřad klanění kříži. Takže to je spíš ten vstup, ten introit, ale potom to vlastní gesto políbení je tím gestem, kterým se vyjadřuje úcta tomu kříži. A tím druhým stádiem je to, že se to spojí vlastně s tím pokleknutím. Já jsem se chtěl zeptat, v jakým jsme asi století teďka s tím poklekáním před oltářem. Myslím, že to bude, řekl bych, 7. 8. století. To je to s těmi staršími ordinés, které jsou doloženy pro tu římskou tradici. Římsko-germánský, tedy pontifikál, tedy kniha určená biskupovi, je z 10. století. Tady to období, které máme vlastně doloženo. Tady jenom je důležité, že právě to rozdělení toho pokleknutí ve vztahu ke kříži, že víme, že poklekal ten, kdo vedl to společenství, ale pokleknutí se netýkalo zpočátku celého toho společenství. Pro ně tím gestem úcty ke kříži byl právě to políbení. Tak to ukazuje taky tu kontextualitu těch gest, když o nich vlastně promýšlíme. Také v tom římsko-germánském pontifikálu z 10. století je také dobře vlastně ukázáno, jakým způsobem narůstají ta gesta té genuflexe, jak se přibližuje postupně právě k tomu kříži. To je taky zajímavý. Vlastně čím blíže je k tomu kříži, tím více narůstají rozměr těch gest vlastně té pokory. A teď už se dostáváme tedy byla ta genuflexe, k eucharistické modlitbě, jako příkladu těch gest, jejich proměně. Tady vlastně vám mohu ukázat, je to tedy ze slonoviny, to je relief, který pak se stal součástí evangeliáře. Ten samotný tedy relief je z 9. století, ten evangeliář je potom ze století 14. Vidíme tedy na tom vyobrazení předsedajícího, který stojí za oltářem. V pozadí vlastně dobře vidíme ten baldachín, ciboria, to má taky svůj vlastně zvláštní jako vývoj. Za ním jsou tedy ti, kdo spolu s ním slaví, tedy klerici, před tím stolem Páně, jsou vlastně zobrazeni Eschola, tedy
předpokládám, že to je schola, která vlastně tu liturgii provází. Vidíme také to gesto, které tady vlastně jakoby je vyjádřeno jako modlitevní. Nepodařilo se mi tedy úplně identifikovat, co drží v té pravé ruce tou levou rukou, tí, kdo tam přisluhujete, tam ten detail za tady. Nepodařilo se mi jako zjistit, co vlastně v té ruce drží, protože tady zjevně vidíme to gesto, je tak, že to spíše symbolické vyobrazení, ale že vlastně i ti, kdo tam vlastně byli, tak měli ten postoj orans. Takže to dobře vyjadřuje, že ten postoj orans je na všichni stojí a že to je gesto, které není vyhrazeno jenom tomu předsedajícímu, ale že ho sdílí všichni. Dokonce máme doloženo, že při nejmenší od zpěvu Sanctus až do přijímání postoj orans je třeba doložen ze švýcarských, ještě v 15. století ve Švýcarsku, katolických, jako při katolické mši. Takže to je jako vlastně velmi starobilý způsob, jakým způsobem se podílejí tady knihy na docela dobré vyobrazení vyobrazení té liturgie vlastně z té doby 9. století. Jiným příkladem, já bych si měl dotaz, tak já určitě. Takže přesně předtím dotaz, já jsem to zamluvil. Ne, to jsem měl předtím. Já nevím, už ne. Promiň, já jsem tady. Tady ještě jiné doložení vlastně také toho jako slavení. Nevím, jestli to je to. Znovu, že tady ty oltář, tady zase znovu vidíme vlastně ten baldachín nebo to ciborium nad ním, které jsou v té spíš fázi žehnací nad tím kalichem. Ale tady dobře vidíme, to jsou ti, kteří bývají vlastně v těch dokumentech latinských označovaní jako circumstantes, tedy stojící okolo. Vidíme také otevřené ruce, tedy sdílí modlitevní gesto, které se podílejí vlastně na té modlitbě eucharistické, ale také tady vidíme to inclinans. To znamená, že vlastně tím postojem je splnění. To také máme v tom středu právě doloženo, jak je to postoj, který začíná převládat jako u těch, kteří nejsou zcela aktivně zapojeni v blízkosti toho Pána. Tak to také ukazuje, že my nevíme přesně, kdo ti circumstantes jsou mínění, ti, kdo stojí kolem. Jestli to je skutečně celé to společenství v těch dokumentech. A nebo, což ukáže, to ještě na jiném obrázku můžeme vidět, že tam mohlo být několik těch plánů jakoby toho společenství. To znamená, že někteří byli blíže, to mohli být většinou ty klerici, nebo ti, kteří byli jako blíže spojení k tomu oltáři, a potom tam byly ty volnější radikály vzdálení toho stoupání, toho oltáře, pro které postoje mohly být jiné. Tak to je také příklad toho, a s čím se vlastně můžeme setkat. Pro nás je tedy jenom důležité jako vidět, že právě to, že stání při této eucharistické modlitbě a také to, že postoj orans vlastně zachovávají všichni, je, zdá se, nejstarobilejší způsob, jakým tato modlitba byla vlastně pronášena. A proto je také, když třeba to můžeme sledovat v tom anglikánském společenství, tak tam je také snaha, aby vlastně, jednak jsou lidé přirozeně zváni k tomu, aby podobným způsobem také pozdvihli ruce, když tam se to potom víc akcentuje třeba u modlitby Otče náš, aby se vyjádřilo, že to je skutečně společná modlitba. A také se poměrně promýšlí, kdy vlastně ten předsedající má změnit to gesto a jak se k němu vrátí. Protože v té anglikánské tradici stání s otevřenými dlaněmi v orans, to je ten postoj a to gesto pro eucharistickou modlitbu a také ukazuje tu její kontinuitu. To znamená, kontinuita toho gesta ukazuje, že je to kontinuita té modlitby jako celé. Takový důležitý. A jak to řeší, když potřebuji točit stránku, že jo? Tak jako co? No, to právě. Co praktické věci můžeme? No, určitě základem je nikdy, jako základem je nebo nechávat určitě ruku. Ne. Nenechávat zavěšenou. Dají se v zásadě to přijali, že vlastně se ruka položí na stůl, ta jedna, druhou se otočí. Přirozeně je lepší, když je někdo, kdo slouží spolu s tím předsedajícím, aby mu přetočil. Tím se neporuší ta kontinuita. Ale mají třeba zásadu, že když se zpívá Sanctus,
tak vlastně ty ruce jsou spojeny, ten předsedající. Že, no, jde prostě jenom o to, že tam vždycky je, aby se k němu vrátil, tomu gestu, aby bylo zřejmé, že ta modlitba je jeden celek. Že se vyrovnávali právě s tím, že pokleknutí a jiné prvky do jisté míry mohou narušit to porozumění tomu, že se jedná o jeden celek té modlitby. Tady ještě jsme dokonce, jak jsem vám říkal, předtím jsem poukazoval na to, že vlastně trvalo třeba v tom Švýcarsku doloženo, že ten postoj orans pro ti, kdo se účastnili té bohoslužby, tedy pro to společenství, byl tedy od zpěvu Sanctus, protože u preface se to předpokládá. To byl Sanctem začíná, ten přechod ke kánonu, tomu pevnější části té modlitby, tak trval až do přijímání. Takže to gesto dokonce provázalo vlastně tu eucharistickou modlitbu s tím, k čemu směřuje, a to je mu přijímání. Protože zase vidět to velikonočně, to je prostě propojený svět, možnost toho přijímání s tím stáním. Že to vlastně propojí tu modlitbu, i tím gestem propojíme, že modlitba eucharistická směřuje k tomu, že lidé dary přijímají. Dokonce v tom ekumenickém dialogu to je vlastně to, co tvoří jádro toho společenství s tou modlitba díku vzdání a přijímání darů. Jejich přinášení, vlastně to, co bývá chápáno jako opětování a lámání, jsou praktické úkoly. Ten vlastní teologický důraz je vlastně v těch dvou momentech. Ale to lámání, to slovo lámání, ty ruce, hudebnice, to je praktický úkol. Tam v anglikánu ta myšlenka je to, že to dělá že se to týká celku té. Zase nejde o to, že by člověk, protože i v tom anglikánském společenství jsou akty, kdy ten předsedající pozvedá dary, třeba v instituci, anebo na konci při doxologii. Dokonce i říká, že je možné tam, kde tomu odpovídá ta pietas toho lokálního společenství, aby se poklekalo po těch slovech ustanovení, když třeba David Vleton byl přirozeně třeba proti tomu chápání. Takže jsou tam momenty, kdy dojde jakoby k narušení toho gesta orans. Ale tam ta snaha položit na něj důraz, aby vědomě jsme pracovali, že to je to gesto. A ostatní jsou spíše praktické věci, které se dělá při tom lámání. Tam přirozeně služebníci lámou, ale jestli tomu dobře rozumím, to společenství může pořád být v tom postoji toho zpěvu, že to patří k modlitbě, oberáku Boží, který s ním má žití světa, to je přeci modlitba. Takže jako zpěv, jako ve zpěvu. Takže tam ta kontinuita toho společenství jako může být, protože někdo něco dělá prakticky. Ještě tam se jenom jako třeba odlišuje potom to inclinans, jak máme tady, tak právě to třeba bylo pro ty, kteří potom nepřijímali, protože ten postoj sklonění, to je tento inclinans, o kterém tady teď vlastně hovoříme, tak je primárně v té liturgii spojen s požehnáním, takže odtud tam vlastně přichází. To znamená, to je ten první moment, když má být přijímáno vlastně požehnání, tak právě jáhen vyzve, aby lidé sklonili své hlavy. A pro nás to výzva toho Jána je důležitá, protože ona říká, že někdo má zastávat v tom společenství jiný postoj, než zpravidla ten předsedající. Takže taky z té mlčenlivosti potom, když máme ty prameny, tak říkáme, když není vydán, nemáme žádný doklad, že by věřící byli osloveni jinak, že mají dělat něco jiného, tak nejspíše zaujímají stejný postoj jako ten předsedající. Takže taková určitá logika. Takže to je s žehnáním a teprve potom vidíme, že teda během 7. a 8. století se to inclinans, tedy to sklonění té hlavy, vlastně také přenáší na předsednické modlitby. A tam je právě, to znamená, když pronáší, modleme se, tak vlastně lidé skloní hlavy. A předsedající ale má orans. A také ti, kdo slouží spolu s ním, a to je i při eucharistické modlitbě. To ale také ukazuje, že ti, kdo mají skloněné ty hlavy, tak zpravidla potom zdá se nepřijímají. Takže i ta skloněná hlava je vlastně spojována, ta inclinans, je spojováno s modlitbou super populum, to je vlastně v liturgii v závěru, které bylo určeno to požehnání pro ty, kdo nepřijímají. Takže to je jako zase zajímavá jako kontinuita, možná trošku specifická, nevím, jestli to vnímáte jako detail, ale dobře to ukazuje na proměnu toho gesta nebo ten kontext, kterým se užívá, a který také vyjadřuje
právě tu míru toho, jak se lidé té liturgie účastní. A to, že tam začíná vstupovat to inklinans, tak tam dobře vidíme, že to je vlastně ústupek tomu, co přichází z té praxe řeholní. Protože řeholní praxe, to vidíme třeba i v Regula Benedicti, která říká, v neděli a Pentekosté je v kostele se stojí. Ale s ohledem na zbožnost řeholníků může být, že v celé, tedy v té privátní modlitbě, mohou vlastně se trvat genuflexy. Takže tam vlastně, to je důležitá věc, takový vlastně ústupek a my vidíme, jak právě tenhle prvek, že i v neděli nebo nebo v té Pentekosté mohou být vlastně skloněni, že potom se vnáší do té liturgie a umožňuje se, že to je jedna z možností, která může být. A právě se často říká, nebo se ukazuje, kdy neklečte, ale můžete sklonit hlavu. Takže to inklinans vlastně vyjadřuje takovou mírnější formu toho, co by jinak bylo v té genuflexi. Jenom ukázat, protože ona taky, že to nese tedy ten prvek toho pokání, té kajícnosti do té liturgie sebou, tenhle postoj. Tak to je potřeba vidět, že tam vlastně přichází taky ten rozměr té osobní zbožnosti, která vlastně přichází do té společné modlitby. A vidíme, jak třeba v anglikánském společenství a i v římskokatolické církvi, jestli tomu dobře rozumím, tak pak jedním z těch prvků, které se týkaly reformy po druhém vatikánském koncilu, bylo snaha o důsledné rozlišování mezi tou společnou modlitbou liturgickou a mezi tím, co se chápe někdy jako paraliturgické, nebo spíše ty individuální nebo lokální formy té zbožnosti, které nemusí být nějakým způsobem společně regulovány, univerzálně. Ale tak tohle rozlišování, tak to vidíme, že to vychází tady z té reflexe těch dějin, která vlastně viděla, jak to, co patřilo k té zbožnosti řeholní a spojené s pokáním, vstupuje do toho prostoru toho společného slavení liturgie a vede k tomu, že postoj, který byl původně nepřípustný, tedy genuflexe nebo cokoliv, tak najednou v té liturgii to své místo začíná mít. Tady zase ještě jiný příklad také toho stání. To je tedy, už vidíme milénium, Bazilika San Clemente, tam jsou vlastně také ty v těch třech rovinách. Tady je také dobře vidět, co potom se ukazuje. Jo, tak to špatně vyčká. Tady vlastně je ten předsedající, to vidíme, má gesto rukou. To, že tam je pokoj Páni buď s vámi, to je to, co tam čteme, vlastně, nebo co můžeme rekonstruovat jako z toho textu, který je před ním. Takže se můžeme ptát, jestli to vlastně je gesto pozdravení pokoje, nebo jestli to je oranc. Ale můžeme předpokládat, že to je úvod do eucharistické modlitby, že tam je také pokoj Páni, nebo Pán s vámi, s tebou vzhůru srdce, máme i Pán a tak dále. Takže tam ten motiv toho pozdravu, přechodu do modlitebního gesta i zřejmě. Tady vlastně vidíme donátory, donátoři Pétresy, které přináší dary. Tady vlastně ti, kteří slouží, co byli preláti. Tady vidíme tedy Teodoru, významnou ženu vlastně toho společenství, a tady je jejího manžela, který byl tedy pohan. A ten příběh vlastně říká, že se tajně vloudil do té liturgie. Ale to, že tam nepatřil, pač nebyl pokřtěný, takže z toho oslepl a ohluchl. A tady ho vlastně jako vyvádí pryč z toho společenství. Takže i to je vlastně zajímavý rozměr. Ono potom vlastně jako uzdraví, ale tak to je jenom takový zajímavý dynamický vlastně motiv, který tady vidíme, jak ten služebník odvádí vlastně toho manžela té Teodory, protože je dezorientován díky tomu, že ten neoprávněně vstoupil a spatřil mystéria. Takže nejlepší říká vlastně jako je to slova. To je tedy pořádně zavřít. Promiňte. Pořádně zavřít, tak tam tyto lidé narazí. No, ukazuje to, že jste si chtěl... No, já jenom jsem se tam, co mi běží hlavou, že ten prostor musí přece hodně ovlivňovat ty gesta, že tam v tom 9. století asi předpokládáme jakousi halu, bez lavic, bez židlí, stojí se, kleká se, vlastně to, co vidíme dneska i v pravoslavných prostorách a i v synagóze,
že tam je spousta prostoru, že jakmile jsem v lavici kostelní nebo v Českém Brodě tam máme ty židle to dost překáží a určuje, jak se tam budeme chovat, jak budeme gestikulovat nebo ne. No. Určitě, děkuji za tu připomínku. To jsem neřekl, že i ten prostor vlastně liturgický umožňoval tuhle variabilitu těch gest během té liturgie. Jo, že v té antické vrstvě, když předpokládáme ty menší společenství, že v těch domech, tak tam to asi ještě trošku bylo jinak. Si to tak představuji. Já jsem teď v Pompeji jsem motal na ty domy, jak to tam mají, ty atria a ty prostory, že tam si myslím, že to muselo fungovat jinak. No. To je vlastně jedna teorie, která se snaží jakoby vykládat ten původ taky toho stání při té eucharistické modlitbě, vychází z nějakého modelu těch sympózií antických, u kterých se teda mohlo buď jako ležet, a také máme doloženo, že se mohlo určitým způsobem sedět, tak ale víme, že právě ta sympózia nebo ta jídla vlastně společná, že odrážely také hierarchické postavení. Ježíš s tím třeba pracuje v některých těch komentářích, kdy vlastně říká, nesedejte si dopředu na ta místa, která jsou určená, buďte vzadu, protože pak budete vyzváni a tak dále. Vidíte, že tady s tím vlastně Ježíš jakoby aktivně pracuje, s tím očekávaným pořádkem, který tam sedí. Ale vlastně se poukazuje na to, že jediní, kteří stáli při tom slavení, asi rozumíte kdo? No, služebnictvo, otroci, že? Tak, no, takže to takhle vlastně jako brali, jako že to stání je vlastně výraz té smlouvy. Tak to je ale přirozeně v okamžiku, kdy se přesuneme do toho kontextu toho, kdy se opouští večeřadlo a tím prostorem se stávají jiné jako prostory veřejné, liturgické. Ten přechod od toho, kdy se liturgie vyvazuje jedna z toho společného jídla a také z večera a přechází tedy do ranní podoby, jak to nějakým způsobem se třeba Andrew McGovern snaží doložit pro Afriku, například u Tertuliana a Cypriana, kde na jejich textech se snaží ukázat, že dokládají, že můžeme vlastně nějakým způsobem rekonstruovat pro tuhle oblast ten přechod z té večerní liturgie, z toho večerního slavení na to ranní, kde to jídlo už má svojí stále místo, ale nejde o to množství toho jídla, které je, ale jde o to, že všichni na tom pokrmu mají podíl, ať už menší nebo větší míře. To je jako jiný ten. Ale určitě ten prostor v tom hraje určitou roli. A tady vlastně se dostáváme tedy, měli jsme tedy to inklinans, tak to se jenom uvedu ten příklad, jak vlastně vstupuje, tam jsou ty pravidla, jako kdo se má sklánět, ale je to tam rozměr. A ten další je, vlastně, že do té liturgie, do eucharistické modlitby vstupuje genuflexio, tedy poklepnutí. A přirozeně, zvláště to tu neděli a to pentekosté, aby to nebylo vnímáno jako kalicné gesto, jak by to bylo možné, kdy se to vlastně vyváže, nebo jakým způsobem se to může vyvážet. Tady z toho významu a vnímat to poklepnutí jako adoráciu, jako výraz tedy úcty. A to dokládáme vlastně na tom středověku, tady to vidíme tedy na renesančním umění z 15. století, tak zase Fra Angelico. Dva obrazy, které s tím souvisí a vlastně vidíme, že jsou pokaždé jiný postoj. To znamená, ten vlevo je tradičnější. To znamená, víme, že Marie v těch starších vyobrazení, když je zobrazovaná, je jí zvěstováno, když se narodí Ježíš, tak většinou stojí a nebo sedí. Tady dokonce vidíme, že má ještě taky to gesto, které jsme tam viděli, jako toho přijímání. Tak to je na tom levém obrázku. A na tom pravém ale vidíme tady, že to gesto že klečí. A má se tu té ruce, ale scéna je to stejná. To ještě vidíme tady. A to je jeden z příkladů, který říká, že vidíme, že poklepnutí je chápáno jako výraz úcty. Jiný příklad se dokládá zase proměna Nativitas Christi. Tady to je asi nejvyštější obraz, že Marie, která vlastně leží z Ježíše, to máme z našich vlastně od nás, z gotického umění. Někdy Ježíše přijímá rukou a podobně chrání. Tady ale vidíme jiný motiv, který je vlastně, že z toho vlastně mladší Ježíš, který leží a to základní gesto, které se vyjadřuje, je gesto poklepnutí spojených rukou, tedy genuflexe. Ne výraz kajícnosti, ale výraz té úcty.
jenom abychom viděli. A tady se to přenáší potom. Při svatého Řehoře, to asi známe, ale vidíme, že to vlastně postoj, který převládá u těch, kteří tedy nějakým způsobem se intenzivněji nebo podílí na tom slavení. My tedy říkáme, nebo ta teorie, které se vlastně můžeme klonit, je, že právě díky tomu, že se z toho pokleknutí nestalo gesto upěnlivé prosby, naléhavé prosby a pokání, ale výraz adoratio, tak vlastně mohla vstoupit do toho liturgického slavení. A tím primárním místem, o kterém víme, je tedy elevatio. To bylo vlastně spojeno zároveň s vývojem té středověké eucharistické nauky, kdy tohle gesto pokleknutí a adoratio mělo vyjádřit, že Kristus je skutečně přítomen v Eucharistii. A to je také důvod, proč reformace s tímto gestem potom ve vztahu k Eucharistii nebo k Večeři Páně měla vlastně určité starosti. Že Luther například, ten byl stále proto, aby se projevovala Kristu ve svátosti úcta pokleknutí, ale nikdy ne mimo kontext toho slavení. Zatímco my v tom středověku víme, že jedním z prvních vlastně témat, která přicházejí, kdy se spojuje vlastně to pokleknutí s úctou vůči Kristu, jsou přesně s procesí. A nejprve to nemusí být ani procesí Corpus Christi, který se začíná rozvíjet od 13. století, ale vyloženě praktická věc, kterou duchovní činil, a to je, že vezl vlastně Eucharistii k nemocným a nebo jako viatikum k umírajícím. A když lidé vlastně viděli, že projíždí kolem nebo prochází kolem, tak jsou vyzváni k tomu. To známe právě jako z pařížských vlastně dekretů ustanovení z toho 13. století, že mají pokleknout, aby vzdali úctu Kristu. Tak tam to dobře vlastně vidíme tenhle rozměr. Luther byl tedy pro ně, ale ne mimo to slavení. A potom ta reformace, která je spojená více s Kalvínem, tak ta zcela vlastně tenhle rozměr odmítla. Rozdělování anglikáni k tomu měli takový dvojznačný postoj k tomu pokleknutí vlastně před těmi dary. Ale ta obava vlastně byla právě z toho, aby nedocházelo tomu, co chápali, zejména teda v té reformační tradici, radikálnější potom jako vlastně model služby, jako výraz model služby vůči přirozeným věcem, jako chléb a vín. To je otázka jenom té vazby, která tady vlastně je mezi určitou eucharistickou teologií a tím gestem, které se k ní začíná vázat a vyjadřovat tu teologii, a to je tedy to pokleknutí ve vztahu k elevácii. Ještě se podívám, jestli mám něco víc. A tady vlastně jsem chtěl jenom ukázat zase to gesto, to je asi velmi známý, myslím, že obraz, ale díky tomu tématu, které spolu máme, tak vlastně si můžeme všimnout, jak různorodé vlastně postoje jsou zaujímány, liturgické. Vidět to tady z toho úhlu pohledu, že to taky může více odrážet vlastně tu středověkou praxi, jak jsem řekl, že to nebylo nějaké zcela jakoby jednotné, ale že tam bylo několik režimů vlastně toho, jak se lidé vztahovali k té liturgii. Někteří vidíme, že v blízkosti vlastně toho oltáře s beránkem, tak je tam ta genuflexe, jako výraz té adoratio, té úcty ke Kristu. Se přenáší takhle, to je v tom popředí také, ale vidíme, že také lidé stojí, vedou spolu rozhovory, čtou, meditují nějakým způsobem, jo? Že vidět, vidím ještě ukážu na jiném obrázku, tady vlastně to je to reformační prostředí, jako švédská luterská církev, ale tady také vidíme, jo, ještě předtím, než byla jako vlastně reformace, to se týkalo spíš nás, české reformace, ale tady myslím, že je dobře vidět, že jak se přenáší to gesto pokleknutí do vyobrazení poslední večeře Ježíšovi. Také je důležitá věc, která přichází vlastně ve středověku, že my vidíme tedy ten počátek už v 9. století Amalár Zme ve svém komentáři, tak že tam se snaží vykládat vlastně všechny jednotlivé části toho bohoslužebného slavení, také těch gest, které činí vlastně předsedající, že se v nich odhaluje vlastně to mystérium paschále. Všech těch prvků vidíme potom v těch komentářích, které vznikají pro kněze, že vlastně celou tu liturgii mají jako meditaci nad Kristovým utrpením a také zmrtvých stání. To znamená, že ta liturgie také začíná být stále více jako určité drama, které je vlastně prezentováno. Tak jsem také, zdá se pro nás třeba souvisí kříže,
které jsou vlastně dělány při tom žehnání. Protože jeden ten výklad říká, že ty kříže vlastně začínají vstupovat do toho na dary během té liturgie jako součást toho, jak právě je to spíše performance, která je pohledu, tak by byla vlastně jako něco, na co se spíše hledí při tom slavení. A že to tedy souvisí s tím, jak do té liturgie jsou znovu užívány prvky antické rétorické tradice, která to slovo spojovala vlastně vždycky s gestem. Takže tak to je jaký proniká, tady vlastně také vidíme dobře na tomhle zobrazení, tedy taková klasická forma, která potom byla třeba i v anglikanismu, to znamená, když se při přijímání klečí. To je taky důležité, že to je výraz úcty k Eucharistii. Že do té doby jsme snažili ukázat, že vlastně než tenhle rozměr přišel do té liturgie, to klečení jako výraz úcty, tak tím základním postojem bylo právě bylo stání, kterým se přišel. Tak to vlastně pravoslaví stále třeba že obě, to tak vnímám, že obě ty postoje, jako tak ale i stání, jsou oba výrazy reverence. Jako prostě. Ale také tady vidíme, že to má více plánů vlastně, to shromáždění. Tak to je důležité. Oni zpívají, ne? Že by zpíval teda ze zpěvníků? Může být. Někdo přijímá, někdo zpívá, střídají se tam. Pro mě, já jsem to spíš jako doložení vlastně toho. No, se nevejdou, doložení i toho, že přistupovali postupně, ale že doložení toho, že i v té reformační tradici tradičnějším postojem pro přijímání bylo vlastně klečení. A v tom anglikánském společenství to byla bohová praxe, když jsem o Anglikánu studoval, tak i můj učitel těch Anglikánů byl takovým stoupencem vlastně té liturgické obnovy a vždycky, když bylo přijímání, tak v tom kostele byly tradiční, takže vždycky se přišlo k tomu, tam byla taky taková vlastně jakoby říčka, vlastně ty plekátka vlastně kolem toho stoupání a lidé se tam takhle postupně sázeli a on vždycky přišel a vždycky stál, všechny kámoři stála. Takže pro něj vlastně to stání bylo i nějakým motivem vzdoru, jako, že navzdory tomu, že tak já prostě dodržuju tuhle praxi, protože to je zajímavý vlastně způsob, jak to uplatňoval. Tak to je to klečení, ale i nevím, jestli ještě to v některých zborech evangelických nebo... Na Slovensku jsem to zažil, na Slezském prostředí. Na Slezsku si to možná ve Slezsku někde. Já jsem nevěděl, že jsou luteráni těch neklečnej. Tohle je pro mě jako luteranismus. To je jako ten hlavní viditelná jako podoba luteránství. Pro neklečí není luterán. No, tam stojí, protože je reformovaný, jo, to je jasný. Komplikuje to, že tam jako to není uspůsobený vůbec, že jo? Že tam je to plekátko, ta ohrádka, to muselo být dost blbě. On byl trošku jako dál, to muselo jako dál. Tak to jsou příklady. A tady je jenom taková vlastně už na ten závěr k gestům, jak někdy se jako v té eucharistické modlitbě v tom anglikánském společenství, tak tady vlevo, jsme přes levo, vlastně tady, to je právě gesto pozdravu. Na začátku Pán s vámi. Přirozeně snaha, když ta gesta užíváme, aby bylo zřejmé, kdy je to pozdrav, kdy je to nějaká výzva, což tady naznačuje. Ruce nahoru, to je sursum corda, zhůru srdce. A pak se vrátí zpátky do té orans. Tam vlastně mají, že v těch dokumentech nebo v těch textech, které jako navrhují vlastně, jak ta gesta mají být při tom slavení, tak tam je, že by si to duchovní měli zkoušet před zrcadlem, jak jste říkal Tomáši. Protože to gesto vždycky musí být úměrné tomu člověku. Že nelze jakoby říct, že to musí prostě být úměrné figuře, postoji, takže je takový cit vlastně to musí jako být. Ale tady je to pozdvihnutí nahoru, vzhůru srdce a pak vrátit zpátky do té olejnice. Pak tady je během narratio institutionis, tedy pozvedání vlastně těch darů, vidíme, že používají kvašený chléb. Ale vím, že třeba můj teda učitel David Huleton, ten byl vždycky spíš proto, aby zůstali na stole. To znamená, že není žádný důvod je brát. Že je dostatečně identifikováno tím, že se o nich hovoří. Jsou součástí vlastně. Že není třeba. Prosím?
ukázat. Jako, v tom kalvinistickém prostředí to ještě všechny ty gesta dostávají jako jiný náboj. No, to je to můžeme kontext jiný. Určitě, já jsem jenom ten příklad byl to klečení, jo, že to, že se vlastně upustí od něj, má nějaký význam, jo, protože zkrátka je to s něčím spojeno a tudíž to nemůžeme užívat, aby to neevokovalo vlastně tu myšlenku. U té církvi československé je to vždycky takhle. Když se něco přijde nějaké gesto, které není ukotvené jako v té tradici církve československé, tak odkud to máte a proč to vlastně sem jako... Tak to farský nedělá. Tak to sem přináší. No, tam je ale důležité, že vlastně farský zachovával v osobní zbožnosti mnoho prvků, které ale neučinil součástí té společné. A to je taky ten rozdíl jako toho, že zachovávali jako třeba denní modlitbu, zachovávali stále, breviář, máme doklady, že se jí modlili stále. Přitom církev československá nikdy vlastně společnou modlitbu neměla, zřekla se ji vlastně na počátku. Máme jako odpolední modlitbu večerní, Kalousovu, ale denní modlitba nebyla vlastně součástí. Tak tady je to pozvedání a tady vlastně vlevo to je možná jenom ukázka toho, jak vlastně ty anglikáni řeší tedy průvodce evangelie. To je možná taky zajímavé, to jsem ještě neřekl jako z historického hlediska, ale přirozeně pro římskokatolickou církev, pro liturgický život i jeho sjednocení byl velmi důležitý Tridentský koncil a zvláště potom vydání těch liturgických knih, které vlastně do jisté míry čerpaly z římské. You have a call from 132. Už asi později. Jo, to je ten důvod toho, ale že to byl ten Tridentský koncil, jenom s tím průvodem, když tam ten evangeliář, tak je důležité, že vlastně ve středověku existovaly vlastně takové, můžeme tedy říct, že existovaly takové 4 základní formy, jak byla slavená liturgie. Vždycky to záleželo na tom, jestli je zpívaná nebo není zpívaná. A také záleželo, jaký služebníci vlastně jsou přítomní při tom slavení. Takže máme nějaká ta liturgie jako solemnis, pak byla ta kantáta, pak byla priváta nebo lekta a potom byla imprivácio, to znamená ta soukromá mše vlastně knize bez účasti kohokoliv jiného. A důležité je, že dá se, že vlastně ten Tridentský koncil a to, co po něm následovalo, zvláště potom to další vydání z roku 1604 římského misálu, který pak byl přirozený díky tisku rapidně vlastně šířen do té církvi, tak tou normou se stala ta misa lecta. A právě pro misa lecta byla liturgie, která měla být užívána pro všední dny, anebo pro více ty dny, které mají mohou mít kajcnější charakter. A právě proto pro ní byl typickým postojem nikoli stání, což bylo třeba pro tu misa solemnis, která byla určená primárně, měla být pro tu neděli, v té tradici, ta slavnostní forma. Tak zatímco tam tím základním postojem bylo stání, tak pro tu misa lecta tím základním postojem bylo klečení. A tím, že ona se stala vlastně normou, a většina vlastně farností slavila v této formě, v té misa lecta, kdy tedy vlastně kněz většinou četl ty liturgické texty a lidé zpívali nebo vykonávali nějaké úkony osobní zbožnosti, tak se přeneslo vlastně to klečení jako standardnější forma té liturgie. A jedinou výjimkou, kdy se mělo stát, je právě evangelie. Takže to je pro mě hrozně zajímavé. Takže že tohle kontextu toho slavení je vlastně ten postoj, který je slavnostní modlitby, byl určen pro evangelium. Tak co v jiné té dokladech máme, že teda se třeba i při čtení vklačilo. Tak to jenom přišlo, tady je vlastně ten průvod s tím evangeliářem, kdy se slavnostně v něj přečítá. A vpravo vidíme, že i v tom anglikánském společenství to porušení, jako to je vlastně ta moment konsekrácio těch darů. Jako gesto, které vlastně může být, ale není závazné. Tady na konci je tedy forma doxologie, tedy jak se liturgie zakončuje, to pozvedání vlastně těch darů. Takže jsou tady různé formy, když jsou spolu dva, když je sám, tak a to skřížení a skřížení, no? Křížení, to je stejný. To je pro doxologii vlastně. To je spravoslaví. To bych si ten tady rozdělil. Odkud to máte? Odkud to máte? Právě.
pustíte a pak jenom lehce přidáte tenhle podle toho procesu. Tak představení tématu liturgických gest, jenom jak o tom vlastně přemýšlíme i při tom s důrazem na eucharistickou modlitbu. Myslím si, že Tak to budu mít jednu poznámku, která je úplně jako divergentní, ale navazuje tady zrovna na ten závěrečný obrázek, jenom jako odlehčení, že tohle sdílení nebo pozdvihování za přítomnosti Jána má nějaká pravidla, který z těch služebníků pozdvihuje, který z těch předmětů, kterou z nádob, jo, který z živlů. A ta pravidla jsou možná trochu komicky někdy formulována a vnímána. A myslím si, že to je vlastně jakoby takový zavádějící způsob vnímání Eucharistie, to znamená to rozlišování hodnoty těch živlů podvědomé, protože římskokatoličtí kněží podávají jáhnům zpravidla kalich. Ve skutečnosti by ale měli podávat naopak patenu a ponechat si ten kalich. A obojí zdůvodnění je pravděpodobně heretické, protože mají pocit, že ten chléb, že to je víc, že k tomu víc patří, že to je víc Kristus. Že to je víc Kristus, takže to patří tomu knězi, anebo naopak, v tom oficiálním je zřejmě v pozadí představa, že naopak kalich náleží více knězi a chléb náleží tomu lidu, takže ten bude pozdvihovat ten níže postavený jáhen. A já si myslím, že vůbec to rozlišování je v podstatě omylné, jo? Že jako to odporuje v podstatě teologii, ale v zásadě nevím, jestli ještě tam je něco třeba nějaký jiný důvod nebo nějaký praktický, ale myslím si, že to rozlišování, který tam podvědomě do toho vstupuje, je vždycky neseno takovým tím podvědomým vlastně považováním některých z těch živlů jako za více hodnotný, nebo nevím. Vnímám to v tom jako takový nesprávný kontext. Jo? V zásadě by mělo být jedno, kdo co pozdvihuje, ale to asi jo, ale to, že by Jáhnu byla vlastně jako spíš svěřen kalich, mi přijde jako spíše prakticky ohled, ne? Zvláště když třeba bylo užíváno víc a roznášeli se, že tam asi byla potřeba, jako, to bych hledal spíš tu cestu přes to, jak ty dary byly vlastně sdílený v tom společenství. Takže potom to společně, kdo by vlastně, komu by ten kalich byl svěřený, by byl spíš s tím, jak by bylo potřeba vlastně roznášet to víno do toho společenství k tomu přijímání. Ale třeba v pravoslaví to máme úplně obráceně, že tam při velkém vchodu nese jáhen diskos a kněz nese kalich. A v tom římském je to obráceně. Ano. Ale možná, že to má ty praktické ohledy, jako tady zaznělo, že to navazuje že to souvisí s tím, jak potom navazuje vlastně podávání, přijímání, a pak bych se vrátil k tomu, že v tom současném římskokatolickém ritu, když je vlastně předpis, který teda kněží většinou už nedodržují, když tam jáhnají, že vlastně jáhen má mít paténu, tak je to asi proto, že potom jí má nést jako před tím knězem k tomu podávání, přijímání, že zatímco kalich zůstává na oltáři, pokud se nepodává, potom bojí. Nevím, ale možná, že tam je ta úvaha taky jiná nějaká. No, ale tak mě to přišlo vždycky zajímavé. Můžu taky ještě teda jáhensko-postojový dotaz. Jsem roka půl římskokatolickým jáhnem. Ten má při mši teda jako několik málo úkolů a má ty dvě zvolání, jednak teda pozdravení pokoje a propuštění lidů. A jakoby obvykle ten jáhen stojí takhle. Mně to přišlo jako přijde nepřirozené, takže při obou těch zvoláních prostě takhle nějak jakoby mám takhle jakoby natažené ruce. A jednou jsem teda byl jaksi emeritním biskupem jako přátelsky upozorněn, že je mám mít takhle. Jo. Tak nevím, jak to mají starší bratři nebo starší katolíci, ale nebo jak to vnímáte. Záleží na pravidlech toho společenství. Myslím, že taky není nějak, možná to někde je, ale přijde mi to, že když něco říkám, takže nemám mít ruce takhle, to je divný. Divný to je. Jak to máte vy? Nikdo to jako nikdy nevyžadoval, takže já
myslím, přirozeně při těch zvoláních jako rozepnu ruce. Jo, ne úplně jako takhle, ale nějak... Ne žehnacím způsobem, ale takhle. Jasně. Takhle otevřu ruce, abych jako dal najevo, že něco říkám, že něco sděluji. Není to ani, je to podvědomá reakce, tohle mi vadí. Já takhle teda nemám rád ty ruce vůbec, jako, mně to přijde takový jako strojený. Tohle mně přijde strojený, no, to je japonský takový. No, takže to nepoužívám. Takže takhle a nikdo mě nikdy nekáral. Je taky nekrára, Jo. Přátelsky, ani nepřátelsky, ani přátelsky mě neupozorňovali, možná sami neví. To bylo poprvé. Ale první varování. Přemýšlím vlastně, jestli nějakým těm výzvám, jestli je pozdvižení ruky. Ne. Zase takhle jsem to nikdy nestudoval, jak ta gesta, respektive ty výzvy toho Jána, s čím jsou spojeny v tom pravoslaví, ty výzvy, které modlitba je spojena s pozdvihnutím rukem, s tím oráriem, že jo? Takže tam to je spíš to pozdvihnutí té ruky. A jsme vlastně taky viděli toho svatého Klementa, také měl vlastně tu, ale to asi nebyl ten, nevím přesně tu souvislost. Zase takhle podrobně pohodě. Ne, spíš gesta jako nejsou jako antropologický nějak. nejsou tématem. Ještě se k tomu možná dostaneme. Ale já jsem celé všiml, že možná je téma třeba, že jestli je nějak ukotveno žehnací gesto, protože třeba v církvi československé je to docela, ne, že by to bylo důležitý téma, úplně klíčový, pro tu vždycky důležité je to požehnání, ale přesto tak nějaká kultura toho, že spojíme požehnání s nějakým společným gestem, nevím jak. Jestli je teda náš biskup teď žehná takhle, jako dole, že to je od toho, nevím, jestli bratr biskup, teda jsem viděl, že žehná tak tímhle způsobem. Nevím, jak je to zvykem. Ty jsi taky říkal, Jakube, že teda žehnáš tímhle způsobem, takhle, jako to znamená dole? Ne, já jsem říkal jenom, že takhle jako uvádí ty výkřiky, ty pokyny. Je pro vás, jestli to gesto je spíš takhle, jako žehnací, nebo takhle, jo? Takže takhle. Spíš jako zhorní, jo? Že ty paže jsou nějak vstažený spíš výš, než takhle, jo? No to jsou, ale to i lidi odůvodnilo, že jo, jakoby já si aspoň pamatuju. Zrcátko. Přesně, jakože dobrážek, že jo, jakoby, jo, a je to taková, myslím, pokora jako na nesprávném místě, no. To nám dělat vůbec to nebo náříš, protože je teda... To dělají jakoby věřící to teda, že vlastně, že přijímají, že věřící jak dělají tohle. Ale jakoby myslím, že tohle se normálně jakoby vyslovovalo a řešilo, jakoby, že o tom je jako různý postoje, že převládající postoje aspoň lidi jako, že hraje jako takhle, že to jde prostě z vrchu, že jo, jakoby to ten hrající jako po prse, teď jako podráže jako na zpátek, což já to asi nesouhlasím. A nebo jestli to vztahování takový osobnější, jo? You have a call from 132. Já bych jako upozornil, že ten prostor si taky o to někdy řekne, že když jsme měli venku třeba křest, tak já jsem cítil jako velkou potřebu se tam chovat a gestikulovat jinak. Že hodně lidí, a ty lidi jsou kolem dokola, jo, že tam není ten autobus třeba, jo, venku. Že to jsem cítil, že to musí vypadat jinak. Tak jsem tak jako improvizoval. A to asi by to mělo jakoby být, jo? Že tak nějakým způsobem jsou nám dána k dispozici, ale máme zohledňovat kontext, místo, kde k němu dochází toho, že to určitě podle mě je správně, takhle o tom uvažovat. Tak třeba. To prostě nějaký gesto zasazení. Pro mě třeba, teda, jsem to nazval jako trošku spojil jako s tou reziliencí, tak třeba v době covidu jsme si uvědomili, když jsme připravili takový krátký obřad vlastně, jak je důležité, že to společenství má nějaká gesta, nějaký postoj, který můžou společně sdílet, když třeba nejsou přítomní v jednom místě, ale že v době toho covidu, že najednou to gesto, který můžeme společně zaujmout, aniž bychom se třeba viděli, ale víme, že to je ten postoj, který ten čas uděláme, že to vyjadřuje taky vlastně jiný způsob toho propojení toho společenství, když taková gesta nebo postoje máme, vlastně je kultivujeme jako společný výraz modlitby, tak někdy i v tom čase toho oddělení, kdy
nejsme shromážděni na jednom místě, ale hledáme tu vzájemnou propojenost nebo je to důležitý zdroj pro to vědomí té vzájemné solidarity, tak takové gesto, které může být i mlčenlivé, ale vyjadřujeme tím společně jako svůj postoj, přesně ten postoj, který máme, tak může být velmi nosný. To slovo by nemělo být jenom historický, ukázat to téma těch gest, ale vidět tom jako důležitý teologický nástroj, bychom mohli říct, který bychom měli kultivovat v těch společenství, dobře ho rozvíjet, aby nám sloužil tomu společnému životu víry a zvládání náročných věcí, které před křesťanskými společenstvími jsou a která se snažíme také způsobem vztahovat k tomu našemu liturgickému slavení. Moc děkuju.